Chtěli bychom se vás zeptat, jestli něco o Černé paní víte, nebo když tady vlastně pracujete a žijete tady, jestli se vám něco zajímavého přihodilo. Dobrý den, mohli bychom vás na chvilku vyrušit? Ne. My bychom potřebovali jenom se zeptat na Černou paní. Nic mi to neříká. No, po smrti, aby někde někdo chodil. Máme dobrou zprávu, my jsme ji neviděli. Co una signora nera che vive in questo castello? Nevíme nic. Ne, my jsme neviděli, ale tak jako... Měli jsme ten pocit. Myslíte si, že Černá paní je zlá nebo hodná? Ne. Je to jedno. Kdybychom se vás zeptat. Jestli třeba tu Černou paní zvěří... Sorry, I'm English, I'm tourist here. I'm not Czech, so... No, sorry. Okay. Good luck with the film. Sa pýtate, či to je pravda, či na to verí. Mrzí nás. Ale to chci s vámi Bratři z Lichtenštejnu žili na hradě Buchlově v lásce a shodě. Každý z nich měl toliko jedinou dceru. Hilgunda, dcera Hanuše z Lichtenštejnu, se chystala k svatbě s Jaroslavem z Buchlovic. Leč Hildegarda, dcera Jindřichova, také milovala tohoto mladého rytíře. Radu našla u kouzelníka žijícího nahoře komínky. Daroval jí kouzelnou dýku a pronesl: jen tolik roku budeš s ním šťastná, kolikrát zbarvíš tuto dýku v krvi jeho srdce. Nelekej se, nezabijej jej, ani neraní. Ale pamatuj, jen pokud zůstane skrvavělá dýka u tebe neočištěna a pokud on jí nespatří, potud si můžeš být jeho láskou jistá. Ještě té noci vstoupila Hildegarda do rytířovy komnaty a 9krát proklála jeho srdce. Pak zemdlela, padla k zemi. Jaroslav skutečně zapomněl na svou lásku k Hilgundě a oženil se s Hildegardou. Jo, nevím jak ty. Ty vole, to ne, fakt nevím jak ty, jako já jo. A věřím mají na UFO strašně. To by bylo dobré tady přespat na hradě. Jako třeba ti, co tady přebývali, ti z Buchlova, pánové. Stát se nad jedním z nich. Určitě bych se bála. Jo. Ty noční zvuky ještě kolem toho legendy, to asi by to nebylo úplně jako nepříjemné, ale romantické by to asi bylo. A ne, teď vážně, jako, že znáte zbytek toho příběhu? Známe. No, já bych to viděl taky v nějaké romantické záplece a v něčem v tom, co jsem naznačil v rámci toho stromu, v rámci té nějaké oběti a podobně, ale bylo by fajn, když už teda o tom točíte dokument, abyste nám neznali jim, i když jsme tady... Já jsem jí to říkal, už to začíná. Po letech ve výroční den jejich 9letého manželství vyšli si manželé na procházku. Pojednou Hildegarda sklouzla do vody. Jaroslav ji odnesl do nejbližší chalupy a spěchal na Buchlov pro suché šatstvo. Tam v její truhlici objevil v plátně skrvavenou dýku a v tu chvíli se rozpomenul na strašlivou noc i na svou lásku k Hilgundě. V tom vrazila do komory udýchaná Hildegarda. Vzpomněla si, jaké tajemství může vyzradit její truhlice. Když se pokusila prchnout, rozzuřený choť ji dostihl a na místě proklál její srdce. Hildegarda zůstala odsouzena na věky bloudit Buchlovem jako přízrak Černá paní. Žili dva krály a každý měl jednu dceru.
to byly teda dvě sestřenky a obě dvě milovali jednoho týpka. Na ten hrad přijel princ a oni se do něj zamilovali obě dvě. Šla za tím alchymistou a ten jí vlastně dal tu dýku. Pokud by k nějakému bodání došlo, tak mohlo by skončit... Tak vypadalo by to asi jak v kriminálce Miami, nebo tady v tom prostě... Já si myslím, že byla značně narušena jejich partnerská důvěra. Hildegarda se určitě opila, no a všecko to řekla svému manželovi v vozovkách. Mohla zajít za čarodějem, mohla najít dýku, mohla se mu přiznat při opilovém opojení, kdo ví? Řekl by si, no tak je opila, že asi to trošku v hlavě blbě jako myslí. Tak prostě vzal dýku, no a v afektu zavraždil svoji choť. Teď on se jako uvědomil, že vlastně celých 9 let skrytě miloval ženu, akorát to dával najevo té druhé. No tak možná by se buď uchlastal, nebo by se asi nějak zavraždil, spáchal sebevraždu. A nebo záleží na tom, jaká to byla osobnost, že jo, pokud to byl nějaký syrový vrah, nebo... Stalo se. Život nedal. Ale ono tak zřejmě nebylo, že? Přišly adventní dny roku 1502. Hrad Buchlov držel v zástavě pan Adam Tovačovský z Cimburka, jenž nyní dlel na svém hradě v Tovačově. Hradský Petr Přibík ze zahrádky procházel šerem tichých komnat hradu Buchlova, když tu velkým rytířským sálem přešla postava v černém, v zápětí zaslechl zaúpění a tichý pláč. Rychle se běhl na hradní nádvoří. Poprosil nejodvážnější čeledíny, aby se s ním znovu vydali nahoru. Uprostřed sálu spatřili štíhlou postavu. Z její bledé tváře zíraly dvě temné, smutné oči. Černá paní si zahalila obličej závojem, plačtivě zakvílela a zmizela. Ve zdech Tovačovského hradu právě zesnul buchlovský pán, pan Adam Tovačovský z Cimburka. Myslím, že má na sobě barokní šaty, takový jako pěkný límeček a zjistila v černé. Znašející se postava v černých šatech, s černýma vlasama, tmavé oči. V místnosti, kde je zazděná, tak je to tam takové tajemné a myslím si, že opravdu z tam vychází. Jenom se bojím teda toho, až ji tam někdy třeba potkám, protože já tam vždycky utíkám s tama pryč, aby se tam náhodou neobjevila. Prohlídky. Noční prohlídky, no tak to by se asi počurala strachy. Myslím si, že hrad působí na každého, na jeho psychiku a důležité se z toho prostě neposrat. A já si to nemůžu dovolit, protože když se něco stane, tak já do toho hradu musím jít. Ale kdybych se opravdu bál jako... Řekl bych tak 60-70% lidí, co tady i třeba jsou zaměstnanci, tak by to asi nebylo dobře. Kastelán se prostě bál, nesmí, i kdyby se bál. O silvestrovské půlnoci roku 1643 kdo si třikrát zaklepal na dveře hradního pána Miloty ze Zástřizl. Zvědavě vyšel na chodbu. Nikde ani stopy po tajemném návštěvníku. Nahle se rozlehly další tři údery od dveří jeho matky, paní Alžběty Kotvrdovské. Nastalo hrobové ticho. Neviděná ruka opět třikrát zabušila, a to na dveře ložnice švagra Milotova, diviše Bernarda Petřvaldského. Mihotavý plamen svíčky ozářil tvář postavy oděné v černý háv. Upřela zraky na pana Milotu, zvedla ruku, ukázala tři prsty, třikrát kývla hlavou a zmizela. Dva týdny na to zemřel diviš Petřvaldský a zanedlouho i Alžběta Kotvrdovská. Nakonec si v dubnu téhož roku přišla smrt i pro pana Milotu.
Tak bílé paní jsou asi hodné, černé paní jsou zlé, tak naše paní je zlá. Se tady pohybuje kolem 1 hodiny večer, někdy. Takhle jsem spál na té posteli. A cítil jsem, jak si ke mně někdo sedá. Jo? Byl jsem otočený ke stěně a normálně jsem cítil vlastně, jak se ta postel takhle prohla. Tak jsem se otočil a nikdo tu nebyl. Je to vlastně energie, která vlastně jde tak půl metra nad zemí. Je to stín a jde to a je vlastně kolem, je vlastně strašně chladno. Bál jsem se otočit, to je přesně to, když se prostě člověk jde pod vlivem třeba, tak má strach. Pak se říká, no to přece se tady nebudu bát, že jsem nic, ale... Dne 25. července 1582 si vyrazil pan Jindřich Prakšický ze Zástřizl na lov. Ohlédl se směrem k hradu a spatřil na baště Buchlovských hradeb postavu černé paní. Již se s ní setkal, zahlédl zjevení minulého roku, když tenkrát zavraždili jeho bratra Sigmunda. Srdce pana Jindřicha sevřela úzkost. Náhle se v lesním šeru zableskl dlouhý úzký rapír a v zápětí proklála ruka úkladného vraha Jindřichovu hruď. Nešťastník se bez hlesu skácel z koně. Zanedlouho vraník zařechtal před hlavní branou, avšak bez svého pána. Zbrojnoši ihned vyrazili do buchlovských lesů. Vrátili se s truchlivým nákladem, skrvavenou, s synalou mrtvolou svého pána. Buchlo bez černé paní, to by nebylo ono, ne? Tak já si myslím, že třeba i pohádky, pověsti nebo báje vždycky mají nějaký reálný základ. Ale jde spíš o to, jak si ta lidská fantazie přetvořila a změnila. Takže i z banální úkladné vraždy, která klidně mohla být, klidně tedy nějaké sestry se mohly pohádat o nějakého chlapce, klidně se mohly přitom pozabíjet, to se děje i dnes. Ale za těch několik set let možná z toho pak vznikla taková pěkná pověst. Takové věci jako člověk, takové se člověku mají líbit, takové jako má nějak jako třeba spojené mít s ním místem, ale bádat potom, jestli je to pravda, to jako je nedůstojné té pověsti, si myslím. Já si myslím, že hrady, zámky a vůbec všechny tady tyhle místa přitahují lidi i z nějakého jiného důvodu. Tak je to možná to, na co se ptáš? Možná to je to magično. Jako je nesmysl hledat v podstatě nějaké jako paranormální jevy nebo něco takového, nemí to propojené s tím místem, s tou historií, že tady fakt, jako když tady ti lidi 800 let bydleli, tak v podstatě, já nevím, kdo to napsal, že jako ty příběhy těch lidí, jako to, ty místa nesou vlastně nebo tak, jo? Tak to tady je určitě, ale jako je to takové... 8. ledna 1768 se buchlovská paní Marie Terezie hraběnka Berchtoldová náruživá lovkyně chystala k honu. V hradní jídelně seděly její dcerky. Náhle spatřili neznámou černou paní s dlouhým závojem. Pohladila je, poodešla k oknu a zachmuřeně se dívala v tichou oboru pod hradem. Pak zmizela. Hradní paní, ač vším tím varována, si vyjela na chystaný lov do buchlovské obory. Její bělouš schodil jestkyni tak nešťastně, že zůstala na místě mrtva ležeti. V hradní kapli pak v září Voskovic u rakve Marie Terezie Berchtoldové plakalo 5 malých sirotků. V 19. století byly známé
pouze dvě pověsti o hradě Buchlově. Další pověsti, nebo takové vlastně zlomové pověsti, vyšly roku 1923 a 1924. Ty to napsal tehdy student teologie Alois Jašek, který se dostal na Buchlov jako pomocník archiváře. On hodně čerpal z takových těch smutnějších nebo tragických událostí, které si teda pospojoval, a tady k tomuto potom je spojil vlastně tím zjevením, buď před zjevením, nebo poté, tady s tou už tehdy černou buchlovskou paní. On ji vlastně nazval černou a nazval to paní Hildegardou. Dneska už je jasné, že tyto pověsti Alois Jaška vznikly přímo u stolu, kdy vlastně si je vymyslel si. Na člověka už ta přítomnost, nebo vždycky jako na tom Buchlově samozřejmě krásně romanticky, ještě když má člověk nějakých 15 roků, 14 a potom třeba 18, tak to vypadá úplně jinak, že než člověk dospěje, dívá se na ten svět trošku jinak.